Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Pokud prohlížím znázorněné příklady, tak vidím, že se žádné modré kuličky nevešly do desítky. Vždycky mají celou desítku. Uprostřed, někdy mezi sebou. Něco je před a něco je za desítkou. To je velice zajímavé. Tak podíváme se, tady by mělo být znázorněno 36 plus, 38 plus 6. Pardon. 38, to je sem, plus 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kolik pak to je? Je to 40 a 4 za ní. 44. Teď mi napadá opět, že tady používám něco, co jsem se už učil. 8, tady od té desítky sem je 8, plus 6 rovná se 14. A tady je to uplatněné. Tady je 30, tady jsou 3,10, 38 plus 6, samozřejmě, že to není 14. Musím smazat, ale je to. 44. Čili zase mohu něco používat, co už jsem se naučil. Když si prohlížím druhý příklad, zase zde vidím 8 plus 6. 8 plus 6 rovná se 14. Já to asi použiju, ale bude to asi v jiné desítce, protože tady bylo 38, 48, takže je to o zase přes tu desítku, mělo by to být, ve výsledku 54. 48 plus 6. Ano, 50, 54. Ano. Tak, když si prohlédnu třetí řádek, je tady něco jiného. Jiný příklad. Není tady, nevidím v tom 8 plus 6, ale co bych v tom mohl vidět? Mohl bych v tom vidět 5 plus 8. 5 plus 8 rovná se 13. Čili 45 plus 8, přelezli bychom další desítku, jako se tady přelezla ta první do té druhé, tady by to měla být ta pátá, mělo by to být 53. Podívám se. 45, ano. Plus 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ano. 53, 53. Výborně, takže zase si mohu v těchto příkladech nějak pomoci. Jdeme na číselnou osu. Tak, 44 plus 9. 44 plus 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Plus 9, 53. 4 plus 9 to je 13, čili 44 plus 9 rovná se 53. Musíme si uvědomit, v které desítce jsme. Jedeme dál. 47 plus 9, než to znázorním, co vás napadá, co vám pomůže? Aha, 7 plus 9. 7 plus 9 rovná se 16. Čili ten výsledek 56, zkusíme. 47 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Výborně. Výborně. Zkusíme dál. 48 plus 6. 48 plus 6. Kolik by to mělo být? 8 plus 6. Rovná se 14, takže 54. Ano, je to tak. Tak, ještě jeden příklad. 45 plus 6. Chvíli počkám. Kdo to ví hned? Nemusíte si pomáhat, ale kdo ne, tak si tady takhle ukazuju, čím si pomůžete. A je to 51. Tak, ještě si zkusíme další. A tady si zkusíme. Tak, tady už to je na ostro. Já to začnu od příkladu. 37 plus 9. Kdo hledá výsledek? Nachází co? 46. Příklad 45 plus 9. 54, 49 plus 2, 51, 28 plus 8, rovná se 36. Že se vám to zdá lehké? Tak nic, schválně. Výsledek 41. Který příklad? 39 plus 2. 53. 53. Ano, 46 plus 7. Výjde to? Výjde. 44. Tak, 44. Teď jsem chvíli přemýšlel. 52. 47 plus 5. No a teď to rychleji. 36 plus 6 rovná se 42 a 31 je výsledek součtu 26 plus 5. Tak zase skoro minuta. Vy pěkně se vraťte do toho cvičení a všechno si to udělejte.